Ahoj, jsem Maki a vítám u dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme vlastně simulátor, kdy budeme stavět mosty. Zní to dost divně, ale máme tady krásnou palici, jo, fakt jako divnou palici. Přiskáme tady do bloků, získáváme bloky a teďka momentálně máme tutoriál, jo, aby jsme se chápali. Dělá to strašně hezký zvuky. Jo, když třískáte, teda moje myš dělá větší zvuky, ale to nevadí. Mám nějakých 604 bloků a teď, jo, tak to jsem se nikam nedostalo. Jinak, Eli, mám prosím tě spin, jo, Silvem. Oh, Venda mi něco řekl, že tady je, kde? Oh, no, máš tam tady spin. O můj bože, my budeme mít něco zadarmo. Kdybych dostala tu kočku, tak jsem samozřejmě nejvíc happy, protože jo, tak ne. Oh, co máš? Něco, nějakou fialovou ťapku jsme dostali. Ťapku? No. Kde z eventu koukám? Ale pořídíme si peta, máme medvídka, rostomilé. Jo, taky mám. Rovnou si ho i equipem a zajímalo by mě fakt event. Jo, tady koukám. Jasný, ty můžete asi něco získat, ok, to mě v celku nezajímá. My si tady vezmeme džemy, krása a jdeme teda dál flákat do bloků. Ale jsme teda dostali více vinů a vlastně se měl, musíme se vlastně dostat do další části. Je to něco na způsob, jako když jsme chytali ryby, to nás třeba bavilo, nebo když běháte, střílíte a takovýhle ty kravinky, prostě, že se musíte dostávat dál. Tady teda stavíme most. Takový originální bych i řekla, to jako vidíme asi poprvé. Nebo co mě jako fakt jako bavilo s tímhletím způsobem, jak jsme se zabíjeli v té vodě. Jo, to bylo taky dobrý, ale jako myslím, že to je docela jako originální, co jako zajímavý, že fakt jako rozhodně půjčíš. To je originální, trošku mě mrzí, že si tady, jo hele, upgrade hammer můžem. No jo, ale za 1800, 800 těch jakože bloků, mám 1300. Já mám dalšího medvěda. Radši, chápu. Jako ono, chybí mi sice 400, jo, ale je pravda, že když teďka já někam dojdu, je super, že nemusíte nic dělat, jo, že to tam dojde prostě samo, no, tak jakože asi další ten pet se vám asi hodí víc, protože vám, oh, je, já jsem získala tu lišku, cool. Cože, jak to, že máš lepší, ale mám lepší kladivo. Oh, cože. Ty krásu, dostal 35 už. Hej, tak to chci taky, že mi chybí teda jenom kousínek. Pro mě něco tady někdo inventuje a celkem mě to jako štve. Vůbec se nedivím, jako by to taky jako vytáčelo, nicméně teda já jsem, já už mám 3000. Teďka máme kladivo jako, že už není celý dřevnatý jsem chtěla říct, ze dřeva, ale už tam máme jako kousky kamene, jo, kamení. Už není dřevnatý. Už je trošku jako kamenný, už jsme v době kamenný, ale samozřejmě jdeme si pro další, vlastně já můžu i klikat. Hovno, ty můžeš i klikat a tím poběžíš rychlejš, tak to je dobrý, že jo, vlastně někoho musíte jít takovou dlouhou. A dokonce si můžeš dát i autobuild i autoswing. A to je zase až moc jednoduchý. No já teda neklikám aspoň. No dobře, no tak si dám, počkej. No dobrá, jako je pravda, že člověk nemusí klikat a vy to aspoň uslyšíte a zároveň tady aspoň můžu dělat teda úplně jiný věci. Hele, já si rovnou vycraftím, o můj bože, vycraftila jsem si ze 3 medvědů, tak jsem si vzala vlastně medvídka a proč tady furt, já jsem získala. Co je? Já jsem měla v petech, nevím jestli ty to máš taky, teda jako ten pet je úplně jako o ničem, jo, ale měla jsem tam vajíčko, jako dračí vajíčko, něco takovýho a získala jsem exclusive baby dragon. Petech? Jako kde v petech? No když rozklikneš pety, tak je máš nahoře a dole, já jsem tam měla vajíčko pod tím. Já ho tam teda nemám, ale mám, mohl jsem dát jakože get, ale to tam nic není, tak já nevím, kde jsi to si brala? Ne, je možný, jestli to náhodou nebylo právě z toho, Jo, že bys to měla z toho spinu, no, vidíš? Nevím, hele, nevím. Ježišmarja, já musím dát tohleto, hele, nový kladivo! Můžu, jdu si taky už jenom na... krásu, 132 na dostávám, Maki, už za klik. Já 138. Ty zmetku, když máš víc. Hele, ten dráček je úplně jako na bačkoru, jo, protože vlastně dává krát dva, ale je roztomilej a lítá. Jo, Maki, kam jsem se to dostal? Už jsi dostal jsem daleko. Za polovinu, mám 60%. Počkej. A ježím, ty můžeš chodit furt neustále. Dostali jsme se kousek k sobě. Kousínek, mám 65 a vlastně jsem na tom jako ty. Já 32, takže fakt kousíček. Můžu si dát i rybr. Já jsem, no jo, já taky, hele. Tak jsme si ho dali. Cool. Jedeme sice od začátku s těma blokama, ale když už získám 151, tak jako ono to je za chvíli. Já nevím, kolik jsem tam měla, jestli 20 000, něco takového možná.
možná, tak jako asi to už není až tak jako hrozný. Koukám tady na to, že můžete zase být jako nejlepší na serveru a takový různý věci, řekla bych, že tam bude i klasika. Nejvíc kdo to co nejdíl hrál, vždycky, jak tam je vždycky, 7 dní, bla bla bla. Tak to. Je tady i nějaký jako battle pass, dalo by se říct, že premium, my tady máme teda klasiku, můžeme tady dělat i různý questy. Jo, něco takového tady je, ale mě by zajímalo spíš ten event. Tam, že máš zůstat 25 minut ve hře a pak máš 1000krát fláknout kladivem, což mi přijde divný, ale dobře. Jako je pravda, že mám 5 kilo, jsem v polovině. Hele, mám teďka 19 tisíc, tak zkusíme teďka stavět. Jdeme klikat. Skválně, kam se dostaneš, no? Jako asi se nedostanu úplně nakonec, protože ne, fakt je jako kousí línek, mám 59 vinů. Já si asi koupím jednoho toho peta za těch 50 a teda jdeme, ježiš, kachničku jsme získali. Jdeme zase flákat a kolik má, o můj bože, tak kachna je fakt dobrá. Hele, ale zkouším. Tyva, já jsem v 85%. A kde máš napsáno, že jsi v 85%? No, máš to vedle sebe, prosím tě, když jdeš. Jo, tak to se tak pak podívám. A nebo? To zkusíme hned teď, jo. Rovnou hned, jo. Ale rovnou to zkusíme. Jo, tady koukám napravo. 60, 70, 80, za 80 jsem. Takže, ne, už nikam nechci běžet, Ten auto byl tě takový, no, trošku na perc skrz to, že vlastně, když to máte zaplý, tak furt vám bude chodit. Jako, neříkám, fajn, rovnou si teda koupím jakoby dva nový pety za těch 50, ať teda můžu druhá kachnička. Super, ještě jedno a jdeme teda třískat, tak ještě chvilku a už to teda máme dotřískaný, vyměníme pety. Mám nejlepší kladivo! A ty vždycky o to přijdeš, ne, když si koupíš jakoby to lepší kladivo? Nepřijde mi. Jo? Hele, jdu postavit schválně most, počkej, mám 60 tisíc, tak uvidíme. Jo, nepřijdete o kladivo, takže to je jako fajn, protože většinou vždycky o to přijdete a vždycky vás to spíš naštve, jo. A kdo je v další lokaci? Kolik máš? 60 tisíc jsem měl a ještě mi zbejvávalo. Jo, já mám teďka 55, tak dobrý, tak to teďka už zvládnu, ale 60 mám, tak běžíme, klikáme, jsme tam rychlejš. Následujou mě 3 vlastně moje kachničky a zároveň vlastně já si je můžu spojit, takže můžu mít lepší ultra skvělou kachničku. Ultra skvělou kachničku, ano, počkej. Teda jako tady, ale to jde hrozně pomalu, mně přijde. Jo, ona je desítková, to je dobrý jako. Počkej, můžu si dát zase rybrd. Máme rybrd a jdeme třískat. Skvěle, za 80 tisíc kam se dostanu, 10%, 1,5 tisíce jsem ale dostal, tak to je docela cool, ale. Jako vinu? No. Ty krása, tak to tam už kachna mi bude asi k ničemu, co? Já nevím, jako mám vždycky 3 tisíce, takže já si jdu otevřít první vejce. Kolik tam bude krabička prej. Ovečka, já mám rare rovnou. 2600. Hele, tak já mám, to rovnou equipnu, ano. Rovnou, kolik mám? Krása. Hele, 19 něco. Okej, ještě na ní nemám. 19 něco, no tak ta kachna mě je fakt k prdu. No to nevadí, teda. Tak párkrát tady projdeme, ať jako si můžeme aspoň koupit teda 2 věci nebo 2 pety a pak teda začneme opět třískat. Já jsem si teďko vzal, prosím, 2 rybrdy, jo? Já mám tu ovečku. A ty dokonce tady máš nějaký gadget shop? Já mám prasátko! A to je lepší nebo ne? To je nejlepší. Kurde. Ty zmetku. Tak teďka mi to budeš závidět jako prasa, chceš říct, kolik má? No. 49,2. Běž do háje, děkuju. Takový ticho, hned jsme všichni pochopili, co to znamená. Vůbec se nedivím, Bendo, teďka dostávám plus 8,3 tisíce, což je hodně dobrý. A už jsem pochopila, co ten modrý můj dráček dělá, jo. Je to vždycky 50% toho nejlepšího mýho peta. OK. Tak to je jinak hodně dobrý.
Jenom chci říct, máš tady nějaký gadget shop a to je něco podobného jako enchanty v Petku. No, okay. Kdy ty si kupuješ nějaký jako random věci a ty se potom na tebe můžou dát a máš to jak enchanty, no. To je hustý. Jako určitě proč ne, jo? Jakože je to zajímavý. Já někdo tady má zelenýho, taky zajímavý. Hmm. Že jako v podstatě můžeš dostat více vinu a takhle, jako, což je, no, jasný. Je to cool. Jako určitě to má něco do sebe, že vlastně tam máte aspoň něco přidaného nebo tak. Jinak my teďka tady chodíme vlastně v tom, jakože, jak vypadá to, jako kdyby to bylo včelí úl. No to bude podle mě až potom, ty jako s těma včelkama. Až potom, ano. Až potom, jako moc hezký. Mně se to líbí, že to je jakoby takový pokaždý vlastně jiná, jiná ta, jak to říct, víte co myslím, prostě je to pokaždý jiný. Jiná lokace. Jo, přesně to jsem nevěděla to slovo lokace. Přesně, každá ta lokace vypadá jinak, je to roztomilý a je to takový i tematický, že i vlastně ty pety máte tematický, že jo, teďka jsme jakoby na farmě a zároveň i ty vajíčka jsou tematický, že máte jako kravičkový, kde jsou zvířátka a nevím, co je teda v mrkvičce, tam to asi bude stát trošku víc. Na to si hod budu muset trošku našetřit víc, ale snad to dáme za chvilku. Já teďka bych chtěla aspoň dát ty 2 miliony, kvůli tomu, aby jsme měli aspoň těch 20%, aby jsme dostali teda víc vinu. Tak, máme 2 miliony a rovnou sem dáme. My tady můžeme dělat i shiny pety, což jako já jich nemám tolik, aby jsme to dělali, jasný. Jsem za 10% a měli jsme teda 2,100. Ježíš, Mara, mrkvový to vejce stojí ven do 13 tisíc, to je celkem dost. No to teda, to jako vůbec nedávám. To je celkem jakože dost. Já si můžu dát teda další rybrt, což jako... Jo, jako bylo by to dobrý, ale zase zároveň bych o všechno přišla, což mi přijde jako škoda. Jako, já jsem si Riberty teďko dával, sice jsem po všechno přesně jak říkáš přišel, ale dal jsem si to, nicméně teďko já si ale koupím nové to, nový hammer. Nový hammer, už máš 3,3. Co to je? To je nějaký hammer jako z větví. Jo, ten mám asi. Nebo jako já jsem neměl strom. Ještě víc odsuď. Odsuď jsem ještě neměl. Jo, víc. Aha, tak to je ono, já mám strom, že to vypadá jako strom. No, to myslím. Vlastně náš hammer je strom. Mlátíme kostky stromem. Co bude příště? Jo, tady to vidíte, nějaká hůlka tam je, ježišmarja, nevím, ale mně se celkem líbí ten, to jak máte, jako, nevím, co je tohleto, ale to veliký se mi líbí. Tam vzadu, a to za chvilku se dozvíme, můžu si pořídit lepší hammer, a je to teda hammer jako klasický, teda z nějakýho šutru. To ale je teda obří než já. Jako, ale když už máme 3,4 milionu, tak bych asi jako se někam měla dostat, si myslím. Nebo... No, byl by to fajn. Hele, 20%, 3,9. To už je dobrý, ne? Jo. My jsme asi tersky teďka bych to mohla nechat chodit chvilku, aby jsme získali vlastně těch 13 vinů, což budu mít hned teďka, aby jsme si mohli pořídit teda lepšího peta a třeba budeme mít jakoby na to štěstí a dostanu třeba tady toho krocana, jako má řízek, což je dost malá pravděpodobnost, ale i jako... I králíček je dobré, jo. Jakože krocancana? Krocancana, ano. Vidíte, ani se nedostal do té top trojky kvůli tomu, že ovce je lepší. Já už mám 14 000, takže já si jdu koupit hezky to mrkvičku. Tak. Ano. Co to já bude? Já jsem teďka získala... Krocancan! Já ho chci taky. Já jsem teďka získala nějaký, jak to říct, nějaký poťák, ale absolutně nevím, kde bych to jako měla najít. Gadgets máš vlevo. Ha, to je egg hatching. Tak okej, jako lucky potion, malej, jako proč ne, ale teďka určitě nebudu otvírat, jo, protože mám málo vinů. Maky, mě by zajímalo, kolik máš, prosím tě, teďko těch kostek. Ale mám, počkej si, 4,2. Ty, tak to máš hodně, ty jo, já mám 2 miliony 700, teprve jenom. Co jo, tak to mám celkem dobrý. Jako dostávám 5,1 tisíc těch vinů, což je dobrý, no, si myslím. Tak to máš o hodně víc, já mám 28 jenom, no. Já si teďka četřím na dvě vajíčka, takže potřebuju nějakých 26 tisíc, což už teďka mám. Abych měla teda dvě vajíčka mrkvové, protože... Mrkvové. Pardon, 65 tisíc je celkem dost. Ty vole, zase králík asi strčte někam. Takže tak. Nemám na to Maky štěstí. Na to prostě štěstí nemá. Mám krocana, tež.
Ten dává jako 25,5, jako je dobrý, je lepší. Kdyby dostala teďka od druhýho, ještě jednoho jakoby toho králíka, tak bych mohla udělat vlastně trojitýho králíka. A možná by se to i vyplatilo, jo, ale kurně. To nevím, pokud bych to neměla. Teoreticky bych mohla takhle jakoby na závěr toho videjka. Mám prase. Oh, sakra, já mám taky že. Bych mohla našetřit na těch 65 tisíc. Takže mám prase i krocana. No, já mám taky prase a krocana. A jsem spokojený, 11 tisíc dostávám za jedno kliknutí. A ty máš prasátko jako z té druhý nebo z té první? Z druhýho. Z druhýho vajíčka, tak mám z prvního vajíčka, mám krocana. Takže mám ještě ví? Prase. Kolik má teda prase? Prase má 49,2. Aha, mám 38, tak to je divný. Ty máš jiné asi prasátko, já mám totiž legendární prasátko. Ty zmetku, já mám epic, no. Vajíčku. No, tohle je legendární. Hele, už jsem v polovině na těch 65 tisíc vinů, abych teda mohla získat to poslední vejce. Zajímá mě, co dostanu, samozřejmě na to budu mít určitě jako 100% smůlu, co si budem, že jo. Ale třeba taky ne, no spíš jo, ale třeba taky ne. Tak, momentálně teda jdu poslední svoji uličku a mám teda 69 tisíc cen. OK. Já si myslím, já to cítím. Ještě mi teda nevím, jaký tam zapetil. Já to cítím. Ale upřímně, i ten první spider by byl dobrý. Mám spidera, mám teda common, toho pavoučka, a má 23,6. On se mi tam ani neukáže, počkejte, tak já ho chci aspoň vidět, jak vypadá, když za vám ho poleze. Ježiši, ale tak ten je roztomilej, má 8 očíček, 8 nožíček, proč ne? Ale vlastně není až tak dobrý, jak bych čekala. A je to baby. To mě celkem štve. Mně přijde, že se skoro nikam nedostanu, to je šílený. No, jako trvá to, jako samozřejmě hodně, ale seš jako už dál. No jako jo, mám výsečku i než ty, jo, ale je to prostě divný. Mm-hmm. Pak máte, už vím, jak teda udělat shiny, potřebujete jich asi 5 petů, což nemám a zkoušet to ani nebudu. Ale jako upřímně, celkem se mi to líbí. Jakože ta minihra, chápeme se. Je to taková oddechovka, bych jako řekla. Takže jako jo, za mě, zahrajte si to, budete to mít v popisku videjka. Já se možná k tomu i vrátím znova. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, mně se líbí hlavně ty peti, protože ty jsou fakt kouzelný. My se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.